Viper. Muž po smrti strýce zdědil dům. Dům byl na kopci za městem a říkalo se, že tam straší. Muž se rozhodl, že i přes své výhody se tam nastěhuje. Později v noci zazvonil telefon a když ho zvedl, strašidelný hlas řekl: já jsem Window Viper, byl tam za 2 hodiny, a zavěsil. Nedlouho poté zazvonil telefon znovu a stejný hlas řekl: já jsem Window Viper, budu tam za 10 minut. Muž se to docela znervozňovalo a začal přemýšlet, kdo by to mohl být. Dnes se nadál telefon zase zazvonil. Já jsem Window Viper, budu tam za 5 minut. O pár minut později zazvonil telefon. Já jsem Window Viper, budu tam za minutu. Muž pobíhal kolem a zamykal všechna okna a dveře a pak zavolal policii. Řekli mu, že jsou na cestě. Najednou se ozvalo zaklepání na dveře. Muž se třásl strachem. Zeptal se: to je policie? Ne, já jsem Viper. Chodím sem každý měsíc, abych umyl vaše okna.